Tak doufáme, že oběd vám chutnal. Po obědě každý očekává, že se posadí, krev půjde do žaludku, bude odpočívat, nebude moc poslouchat a právě proto začíná odpolední část doktor Tomáš Lebenhardt, protože tak to nebude, aspoň co ho znám. Takže Tomáš Lebenhardt s jednoduchým názvem Když to jde. Dobrý den, dobré jitro po probrání se po obědě. Wake up. Tak, bude to krátké, jednoduché. Já miluju jednoduchost. Tento případ bude jednoduchý, pacientka bude jednoduchá, já jsem jednoduchý, podívejte se na mě, jak jsem jednoduchý. Složitost je jedna z největších stínů naší společnosti, kterou tvoří naše ego a naše myšlení a naše řeči, naše tlachání, ale svět je ve skutečnosti velmi jednoduchý. Všiml jsem si za léta praxe autopatické, že jsou dvě skupiny nemocných, kteří mají velký prospěch z autopatie, už prognosticky se to dá odhadnout, a jedni jsou z těch, kteří přijdou s hotovou věcí. Nastudovali si to, pochopili, že to je jejich cesta a přichází se slovy, jsem tady kvůli autopatii, pane doktore. To je ideální případ. Jo, na to už není co říct. Takže to je krása potom, to je jízda a už ladíme jenom detaily a pacient už je zasvěcen a už mi taky třeba občas poradí, co mám dělat a já to někdy mám i rád a tak dále. Tak to jsou jedni. A ti druzí jsou právě ti lidé jednodušší. Nemyslím to vůbec absolutně pejorativně, myslím to naopak obdivně. Protože zachovat si jednoduchost, zachovat si jasnou řeč, jasnou mysl a říkat to, co si myslím, je dneska velká věc prostě, vzácná. A to je jednoduchost. Prostě takhle to je a hotovo. A tak ty lidé, kteří mají velký prospěch z autopatie, o autopatii nic neví dopředu, nikde nic moc nestudují, protože jsou jednodušší. A když já jim navrhnu autopatii, tak se rozzáří a těší se na to automaticky. To znamená, projevují takové ty základní dvě vlastnosti, které už velcí mudrcové nám říkali, třeba buddhističtí, ale i jiní, že základní zdravý přístup k životu a ke světu jsou dvě energie. Úžas a důvěra. Zkrátka út, kdybyste si to chtěli napsat. A to je opravdu ta nejlepší energie, s kterou můžete do něčeho jít. Jako to mají malí děti a jako to mají velmi primitivní a jednoduchí lidi, například indiáni v Amazonii a tak dále. Úžas, prostě jak je ten život úžasný, jak je to všechno úžasný, něco vidíme, slyšíme a důvěra zároveň. Naprostá důvěra, to znamená, tam je v závorce ještě třetí vlastnost, že bychom měli být trošku odvážní taky. To znamená důvěřovat, velmi důvěřovat, ale do toho jít a pustit se nějakých prostě těch jistot anebo varování a vůbec opustit racionalitu. To je ta největší odvaha. Propustit ten náš racionální, tu část mozku racionální. Propustit jí, dát jí prostě volno trošku. A to ego taky trošku vystrnadit pryč a tak. A potom do toho jít. A taková byla moje pacientka, o které budu krátce mluvit. 46letá žena vesnického původu, no vesničanka, jakého vesnického původu. Mně se líbí, já se tomu taky nevyhnu, mně se líbí, když mluví v televizi třeba hasič, tak on neřekne, že něco někde schořelo, on řekne, že došlo k zahoření prostě. Víš, jak si to komplikujeme všechno, jo?
No, tak zkrátka vesničanka. A 46letá, velice prostá žena, velice sympatická a otevřená všemu a cože jí bylo. Od 12 let brala 2 druhy antiepileptických léků, antiepileptik, chemických léků pro údajnou epilepsii. Měla ve 12 letech jeden atypický záchvat typu Grand Mal s křečemi a bylo jí natočeno EKG a neurolog oznámil rodičům, že tam něco je. A na základě toho začala brát 2 léky, které jí velmi změnily osobnost. Já jako neurolog musím říct, že to je špatně, protože z jednoho záchvatu nelze udělat celoživotní diagnózu. To se musí několikrát ověřit. Jeden záchvat můžete mít každý z vás, nebo každý z nás za určitých okolností. Každý mozek je schopen z epileptického záchvatu za určitých extrémních podmínek. A takže z jednoho jedna vlaštovka jaro nedělá a jeden záchvat epileptický diagnózu taky nedělá. Nicméně tato dívka nedostala léčbu a byla sledována. A jednou za půl roku, později jednou za rok docházela na neurologické kontroly a říkala mi, že ty kontroly probíhaly poslední léta způsobem, že neurolog se zeptal: chlastáte? Nechlastám. Kouříte? Nekouřím. Tak dobře, tak tady máte léky na 1/4 roku a pak přijďte, nebo na půl roku. A to bylo všechno. Takhle to probíhalo na specializovaném pracovišti. No a pak se stalo po 20 letech, že jiný neurolog oznámil té ženě: víte, ono dneska už není moderní brát léky, tak je vysadíme. No a postupně se ty léky vysadily, to jsou konkrétní citace od pacientky, tak jí postupně vysadili léky a ona je tím pádem přestala brát a epilepsie už se nevrátila nikdy. A jenom tady chci podotknout, že tato antiepileptika způsobila, že ta žena byla určitým způsobem rozumově a emočně omezena a oploštěna. Už tak jednoduchá, takže její činnosti byly velmi jednoduché a stěžovala si zejména na nechuť cokoliv dělat jako pravidelně. A zapomínala velice, zapomínala. A proč přišla? Přišla proto, že ji diagnostikovali na základě kloubních obtíží, velmi dramatických, zejména dolních končetin. Ji diagnostikovali z krevního rozboru pomocí protilátek chlamydie a teď nevím, jaký chlamydie, myslím, že plicní chlamydie a hlavně borelii. Tyto 2 soudružky, takzvané atypické bakterie, jsou velmi moderní, zmutované a velice inteligentní a umí se v našem těle chovat velmi, velmi destruktivně a matou imunitu. A někdy je nelze ani diagnostikovat, protože ta imunita o nich někdy ani neví, protože se schovávají do pevných struktur neprokrvených a kde neteče krev, nefunguje imunita v podstatě ani. A jako je vazivo kolem páteře a kolem kloubů a klouby samy, kosti a tak dále. Tam příliš krve neteče. A tam se schovávají, mění svá stádia, během několika minut se může změnit, zacystit se nebo tak různě. A vysílají ještě různé molekuly do krve, které mají antigeny a imunita jde po nich. Jako když moderní letadlo vojenské vysílá nějaké balastní látky, které navedou raketový systém daleko od letadla. Tak se chovají ty potvory. No, ale naštěstí je tady autopatie a tady to je úplně jedno, když to vaříme. Jo? Ta samozřejmě osloví tyto bakterie cíleně
a oni dostanou falešnou zprávu, prostě, že se jim tady moc dařit nebude a budou velmi oslabeni a tak dále, to už znáte. Konkrétně, její klinické projevy. Silné otoky kolen, zejména zduřilý kolen se silnými bolestmi při chůzi, se zarudnutím nápadným a s horkostí těch kolen. To jsou základní 4 příznaky zánětu. V latině to máme jednoduché, říká se tomu dolor, calor, rubor a tumor. Se to hezky rýmuje, tak se to dobře pamatuje. Dolor je bolest, calor je teplota, horkost, tumor je zduření a rubor je zčervenání. Pakliže jsou přítomny všechny 4 tyto jevy, tak jde o zánět. Jinak to být nemůže. Pakliže jeden z nich chybí, může to být i jinak. Můžeme zčervenat z jiného důvodu, můžeme se přehřát z jiného důvodu, můžeme mít bolesti z jiného důvodu a můžeme mít zduření taky z jiného důvodu, než je zánět. Takže tady byl jasný zánět kolen a případně i kotníků menší. Tak, léčba. Jo, a ještě jí hučelo silně v uších a měla silné vertigo. Potácela se, chodila při stěně takhle, jo. Znáte, když se někomu hodně točí hlava, tak pořád se někde chce jako jistit, aby neupadl. Tak v takovémhle stavu ke mně přišla. No, tak jsem jí vysvětlil, že metoda autopatie zvařeného dechu by pro ní byla ideální. Tak prostě jako jednoduchý člověk o tom vůbec nediskutovala, nepřemýšlela, nerozporovala to nějak a řekla, že jasně, že to je ono. A já jsem jí to teda vysvětlil, jak se to dělá a ona to začala dělat. A začala na 1 minutě a skončila na 2 minutách. Po 1/4 minutě jsem postupoval velice opatrně a používala vodu z kohoutku, neboť bydlela na malé vsi. A přišla za 3 měsíce na kontrolu. Já to mám tak nastavené, asi vy také, že na tu 1 lahvičku vždycky 3 měsíce a pak přijít na kontrolu a případně pro novou lahvičku. Tak ona za 3 měsíce přišla a velice mě potěšila, protože přišla s velice dobrou náladou, už se smála v čekárně, už nahlas se smála v čekárně, zajímavý. A tak pak mi oznámila, že teda byla na všech těch vyšetřeních, že nemá vůbec v krvi známky borelie ani chlamydie, že nad tím kroutili hlavou, že řekli, že to není možný, typická věta, že jo. A ona neměla hlavně žádné potíže. 0, říkala. Jak říkám, co je špatně, paní? Nic není špatně. Nic. Nic mě nebolí, nic mě nevadí, je mi dobře, mám dobrou náladu. Prostě a ještě dokonce byla tak jako rozjařená, že říkala, a chlamydie, tohle. A borelie, tohle. Takhle gestikulovala. 46letá žena, matka dětí. No, tak a ještě jsem si všiml jednoho zajímavého vedlejšího efektu, jak už to autopatie chodí. Mimo to, že se prostě uzdravila v tak rychlé době, to není běžné, proto se ten případ jmenuje Když to jde. Když to jde, tak to prostě běží. Tak to je fofr, jo? Když jsou všechny podmínky prostě ze strany toho klienta optimální. A tak navíc ještě ona, jak mluvila s těma lidma v té výzce, tak ta výzka byla taková, já ji znám blízko mojí výzky, po Šumaví, a tak tam takové spektrum lidí, velmi konzervativních, velmi nedůvěřivých v to, co není úplně vidět. A prostě jí říkali předem, že to je blbost, že ten Lebenhardt je nějaký divný doktor a že si na něj stěžuje komora a prostě, že udělala chybu.
No a pak ona jim začala vykládat, jak se uzdravila a oni se o to začali zajímat. A už několik z těch lidí z té vesnice už u mě bylo. Takže ona šíří takovou osvětu, prostě autopatickou. A ještě jedna věc byla zajímavá. Ona říkala, že jak byla takovej flink strašnej, který ale pořád ještě je a zapomíná, takže na tu autopatii nikdy nezapomněla a dělala ji vždycky strašně ráda a těšila se na ní, což je velmi zajímavý. A jinak jako flink, jinak prostě zapomíná a to. Ale tohleto prostě z nějakého důvodu instinktivního dělala velice poctivě. A to mě připomíná problematiku vlastně narkomanů nebo lidí závislých na nějaké droze, ať už je to alkohol, nebo ať už je to nějaká chemie, nebo něco, nebo marihuana. Oni mají ten život úplně prostě třeba jako tak jednoduchý, že prostě už skoro vůbec nic nedělají, ale na tu drogu nezapomenou nikdy, rozumíte? To je to společné, jo? Takže když narkoman zapomene na drogu, tak mu můžeme tleskat. Tak tomu můžeme gratulovat, když na to zapomene. Si zapomene vzít svoji drogu. To je hustý. Takže tady ta paní to brala v podstatě jako mentálně, jako takovou trošku drogu. No a byla rychle zdravá. Byla rychle zdravá a takže já už jsem ji propustil s tím, že už ke mně nemusí chodit, což jí bylo docela líto, ale řekl jsem, že prostě ať je ráda a užívá si života. A tak to je k tomu případu. Tak když takhle to někdy rychle může krásně jít a uvidíme, co bude dál. Já myslím, že už se jí to nevrátí, protože už to zvládla. A teď mám ještě ve zbývajícím pár minut, ještě chvilku, tak jenom, co jsem původně neplánoval, ale jeden z klientů, mě takovej zvídavej, mě navedl na myšlenku místo vaření mrazit. A já jsem se nad tím zamyslel a říkal jsem si, že většina zánětlivých, infekčních onemocnění prostě mají povahu ohně z živlového prostředí, to znamená zánět je oheň, proto pálí, je červený a tak dále. Takže tam to vaření určitě má svoje opodstatnění a proto to funguje u infekčních problematik, zánětlivých. Ale pak jsou také nemoci, které jsou z opačného pólu, jako živlového. A to jsou lidé, kteří jsou, dá se říct, jako zamrzlí. Jsou adynamičtí, zamrzlí, mají třeba těžkou depresi, skoro se nepohybují, nebo mají opravdu fyzicky zamrzlý ty klouby z nějakého důvodu. Tak tam jsem začal zkoušet opatrně místo varu, že se to šouplo do mrazáku, ta prodechnutá voda. A pak se to rozmrazí a pak se to z toho dělá autopatický preparát prolejváním klasicky. Tak já nevím, jestli už někdo to zkoušel, ne? Ani Jiří, tak to jsem sám zvědav. Říkám, že to je úplně na začátku. Mám několik už možná náznaků, že by to mohlo fungovat. Tak to je k zamyšlení a někdy, až se třeba jindy uvidíme, v nějakém odstupu měsíců, letos třeba někdy ještě, tak bych vám mohl potom o tom poreferovat. Jestli to byla klasická Cimrmanova slepá ulička, anebo jestli snad jsme na prahu nového poznání. Ne, tak gratuluju k tomuhle experimentu a hned mě napadlo, co to třeba polejt dusíkem, aby tam totiž nebyla ta prodleva, protože takhle musí čekat v tom mrazáku, až to zamrzne, že jo? A to může být třeba do druhého dne, nebo já nevím, několik hodin, ale co třeba si někde opatřit tekutej dusík a nalít to na tu vírovou komůrku, aby to zamrzlo hned a navíc
ty bakterie třeba, tyhle věci se opravdu zabijou těma velmi nízkýma teplotama, což není zcela jistý u teploty minus 17 nebo kolik je v mrazáku, že jo? Takže dalo by se to uvést, dokonce i kdyby to nefungovalo, dejme tomu, tak ještě pořád by tady byl další prostor k tomuhle experimentování, že? No, jo, to jako přemýšlím o tom teďka zrovna, no, tak jsme možná na prahu nové cesty a jestli by ten dusík tam trošku nedělal neplechu informační. Jako... říct, tak samozřejmě v mrazáku můžeš mít taky nějaký uzený, že? Nebo nějaký ne, to je zavřená lahvička, to je v lékovce uzavřené. Jo. To je v uzavřené lékovce, kam nic nepronikne. No, ale je to velmi zajímavý, určitě. Řada z posluchačů bude inspirovaná tím, co říkáš. Já tomu věřím. Takže příště nám řeknu. Děkuju vám. A určitě ověř, jestli to nepraská při tom zmrazení. Ta lahvička? No jo. Ne. Voda se rozpíná při snižování. Já tam dávám malinko. Není to plný. Ale když se ti bude chtít ještě nějaký radioaktivní prvek a ozářit to a pak se bude potenciovat i záření, stejně jsme mu vystavený. Dělám si legraci, neberte to vážně, prosím vás. Tak jestli máte dotaz, tak rád odpovím. Děkuju. Já se zeptám trošku z jiného soudku, ale když jste říkal o té epilepsii, že na základě jednoho záchvatu není možný jako usuzovat, že ten člověk to bude mít celý život, tak třeba když doktor vám změří tlak, máte jednou vysoký tlak, tak dávat hned léky. Taky to není správně. Já si to taky myslím. Taky to není správně, proto a to se děje, ale no, děje, no, děkuju. Ale no, není zač, rádo se stalo. Ale ještě teda já to malinko rozvinu. Nejhorší je, že tohle, bohužel, dělají endokrinologové se štítnýma žlázama. Jo? Často se vám může stát, že někam třeba letíte letadlem daleko, nebo že jste nějak po viróze vyčerpaní a vaše štítná žláza je vyčerpaná v tu chvíli. Má málo tetraiodtyronínu a triodtyronínu, T4, T3 hormonů, a dochází k větší stimulaci hypofýzou, čili máte zvýšenou hladinu TSH, tyreostimulačního hormonu. A když vám v tuhle chvíli změří někdo, veme krev a zjistí to tam, tak okamžitě začínáte brát Euthyrox nebo Letrox, což jsou syntetické jodové hormony, a berete je prosím pěkně do smrti. A to už není legrace. A to se děje jako na běžícím páse, protože ta štítná žláza reaguje dynamicky. Reaguje dynamicky na energii, na prostředí, dokonce na stres náš. A třeba za týden, za 2 týdny by normálně ten rozbor dopadl normálně, ale to už nikdo neudělá. Oni vás potom zvou jednou za půl roku a krev je v pořádku většinou a oni řeknou, vidíte, jak vám to hezky funguje, berte to dál. A já to těm lidem pak vysazuju, oni to neřeknou a oni jim to říkají furt. Vidíte, jak to hezky funguje, berte to dál. Tak bacha na to. Prosím. Já bych chtěla jenom poznamenat, já pracuji v kryolaboratoři a používáme kryoskumavky, ty jsou z plastu a jsou vlastně i sterilní, protože dodavatel nám je dodává zabalený originál, takže když tak můžu poskytnout. Když tak uděláme kšeft, jo, nějaký. No. Dobře, tak já se potom u vás zastavím. Dobře. Vidíš, Honzo, a už jsme na to vyzráli. A sterilujou se ozáření. Tak, prosím. Tak jestli ještě mohu dodat, já jsem četla, nebo stará moudrost o ledu je vlastně, když se zmrazí koska ledu a potom se nechá volně rozpustit, tak tam vlastně se zaktivuje ta čistota toho. Takže když se to použije s tím, jak říkáte, tak vlastně se tam znovu aktivuje ta první buňka, ta čistá, že jo? Takže ono to tam potom jakoby expanzuje, takže se to tam čistí jako už potom globálně, nebo tak, jako bych řekla. A oni hovoří i o sněhu, že když se vezme opravdu čistý sníh a jí se, takže to taky... Jo, ale mě jde o tu původní informaci, kterou tam nadejcháte, tu patologickou. Já vím, co jste říkal, ale vlastně tím, jak ten led se rozpustí potom a
a je tam ta prvotní čistota té vody, tak ono to potom jako expanzuje a začne se to tam léčit i vlastně ta informace, že jo? Tak to tam jde. Já nevím, jestli mi rozumíte. Jako jste na mý straně, nebo ne? Jo, jasně. Aha, já jsem to pořád... Já jsem jenom chtěla říct tohle k tomu ledu, jo, že jsem to prostě vyčetla z nějakých... Jestli to můžu doplnit, paní má na mysli, že se tam změní strukturální mřížka. Krystalická mřížka. Jasně, děkuju. Tak to jsem uklidněn. Děkuji, že jste mě uklidnili. To miluju, když mě někdo uklidní právě. Tak jo. Tak bezvadný. Ještě někdo? Já bych se jenom chtěla zeptat k tomu prvnímu případu. Jak často ta paní Denně a potom obden. Jo, od 1 na 3/4 minuty obden. Tak jo, děkuju. Mějte se hezky. Děkujeme doktoru Lebenhartovi.